Ahoj holky, chci se s vámi podělit o skvělé akce. Teď v Euroně vlastně, co běží do 2.3. do 10 hodin. Jedná se o akci na mýdlo zdarma z aloe vera, vlastně v meruňkové vůni. V hodnotě 159 korun. Získáte ho za objednávku v hodnotě 1799 korun. Z této ceny si ještě odeštěte minimálně 20% obchodní marži. A druhá akce běží vlastně na dopravu zdarma. Objednávky v hodnotě 899 korun budou expedovány zcela zdarma vlastně a z této ceny si taktéž odečtěte ještě minimálně 20% jako obchodní marži. Platí to pouze do 2.3. do 10 hodin, tak určitě neváhejte, i kdybyste chtěli třeba si doplnit pár výrobky svoji domácnost a potěšit se takto Euronou. Tak vás moc zdravím všechny a přeji hezké dny. Ahoj.